Padla ti, jo? Tak ji odnes mamince. Pomalu, pomalu, koukej, kam jdeš. Ona si teda schovala do skřínky, ale tam má že mi za mnou byla, ukazovala mi a říkala, že mi přinesla. Jakože, si mi říkala, že dá do sebe mě, že jo. No, už má bičík, hele, už jde.